to má blesk. Tak jo, Filipku. Jde se do práce. Otoč se, má milá, dozadu. Miki, slyším. Ty mě natáčíš. Ne. Myslím tě, babi, my máme ještě jedno překvapení. Teď ti musím zavázat oči. Nevidíš, tak pojď. No super. Bad by byla si kočka. Ale já to jenom seděl. To jsme tata. Aha. Já to dám. Dobře.